Milí diváci a posluchači, srdečně vás zdravím v rámci projektu Věda na doma, kdy jsem si připravil pro vás přednášku, která se týká, jednak blížících se Velikonočních svátků, a jednak moderních národních dějin. A spojitost v podstatě směřuje k tomu, že bych chtěl hovořit o tom, jak se ty největší křesťanské svátky, tedy Velikonoce, slavily v omezené době. Komunistického režimu. Dá se říct, že jak Vánoce, taky vlastně jeden z těch nejdůležitějších křesťanských svátků, tak samozřejmě o to více Velikonoce byly podrobeny velmi tvrdému ideologickému dohledu. Dá se říct, že komunistický režim se snažil oprostit ten křesťanský charakter. Velikonočních svátků a snažil se naopak jenom zdůrazňovat to, že přišly svátky jara, že se slaví pomláska, že se pěstují různé folklorní zvyky. Ve zpravodajství komunistických médií se tehdy zdůrazňovala především práce na polích, začátek jarních prací a také to, že lidé dělali i během velikonočních svátků dobrovolné brigády. Jak už jsem řekl, velký prostor i ve spravodajství dostávali informace o tom, jak se dodržují folklorní zvyky, jak se malují vajíčka, jak se chodí s pomláskou. Lidová kultura se totiž z pohledu marxisticko-leninské ideologie stávala přirozeným symbolem pracujícího lidu. Který bylo nutné výrazně podporovat a rozvíjet. Křesťanské vazby, které byly samozřejmě také typické pro řadu rozvíjených lidových zvyků, se však snažil komunistický režim spíše potlačit. Stejně jako náboženský charakter různých folklorních programů. Také zprávy o koledování na velikonoční pondělí byly příležitostí k tomu, aby se i kolem tohoto zvyku rozvíjela ideologická indoktrinace. Pomláska v podmínkách socialistické výstavby byla například podle jedné rozhlasové reportáže také mnohem radostnější a příjemnější, protože už neslouží k tomu, jak si Vykoledovat ze zazobaných sedláků nějakou obživu, ale jen k tomu, jak radostně trávit volný čas s pěkně naučenými básničkami. Důraz na lidové zvyky měl tedy odvádět pozornost od náboženských rituálů, samozřejmě hlavně v těch více nábožensky založených oblastech. V českých zemích to bylo samozřejmě Moravské Slovácko a obecně tedy ty zemíželské části. Moravy. Samozřejmě nejvíce náboženskou částí tehdejšího československého státu bylo pochopitelně Slovensko, kde se řada velikonočních zvyků udržela i s těmi náboženskými rozměry v podstatě někdy až vlastně do konce komunistického režimu. Je potřeba taky říci, že samozřejmě Komunistický režim taky rozvíjel svoji svátkovou kulturu. Samozřejmě ty Velikonoce v ní neměly žádné místo. A ty nejdůležitější svátky jara, které byly v komunistickém kalendáři, pochopitelně hlavně souvisely s těmi slavnými májovými dny, tedy se svátkem. Práce na 1. máje s výročím Pražského povstání v roce 1945, tedy 5. května. A pak samozřejmě ten nejdůležitější vůbec státní svátek, který komunistický režim slavil, byl 9. květen. Tedy podle vzoru Sovětského svazu a dalších socialistických států se výročí konce války neslavilo 8. května ale toho 9., kdy se tedy připomínalo i osvobození Prahy. A právě tyto festivity komunistického charakteru někdy nahrazovaly i ty velikonoční svátky. Připomněl bych například rok 1952, kdy se konala velká manifestace v Mostě za účastí asi 50 tisíc lidí, aby si připomínala výročí tehdy velice tedy oslavované mostecké stávky a bylo to přesně na velikonoční neděli. Stejně tak například velikonoce roku 1953, které byly také v Dubnu, zastínili připomínky, vzpomínky na dva zemřelé komunistické vůdce, a to Josefa Stalina v Sovětském svazu a především Klementa Gottwalda v Československu. Dá se říct, že komunistický režim zasahoval, jak už jsem řekl, do toho, aby velikonoční svátky byly omezovány. Aby tedy byly redukovány, aby se o nich ani příliš nehovořilo. Ale také na Velikonoční svátky v roce 1950 okolo nich došlo také k jedné z nejtvrdších akcí komunistického režimu namířené proti katolické církvi, a to konkrétně proti řeholním řádům. Jednak hned po květné neděli 31. března roku 1950 byl zahájen proces s vykonstruovaný politický proces s představiteli řeholních řádů, který skončil ve středu 5. dubna 1950, den zase před zeleným čtvrtkem a e, ti řeholní představitelé dostali velmi vysoké tresty. K nejvyššímu trestu na doživotí byl z deseti obžalovaných odsouzen za zločiny velezrady a vyzvědačství, pochopitelně tedy vykonstruované důvody, řecko-katolický redemptorista Ján Ivan Mastiliak. Zbylých devět aktérů soudního představení bylo odsouzeno k úhrnému trestu ve výši 132 let těžkého žaláře. Jezuita a poválečný šéf-redaktor týdeníku Katolík Adolf Kajpr se ani propuštění z komunistického vězení nedožil. Zemřel 17. září 1959 v Leopoldovské vězeňské nemocnici na infarkt. Za několik dní poté, z 13. na 14. dubna 1950 došlo také k plošnému zásahu proti řeholním komunitám, proti vybraným mužským klášterům, kdy tedy v této noci vtrhly komanda lidových milicí a příslušníků veřejné a státní bezpečnosti do několika klášterů, a řeholníci pak byli odvezeni do internace. Jednalo se zhruba o více než tisícovku řeholníků, kteří takhle v podstatě v noci byli vyvezeni mimo tedy své domovské kláštery do těch internačních míst. Je tedy zajímavé, teď už bych se vlastně dostal i k tomu, jak se v podstatě slavili Velikonoce právě z toho církevního hlediska i v té omezené možnosti komunistického režimu. Co se týká například průběhu bohoslužeb, tak je zrovna zajímavé, že třeba v časech toho nejtvrdšího stalinismu u nás v 50. letech se ve světě, ve Vatikánu, vlastně v rámci papežství, odehrávala zajímavá diskuze, která směřovala k provedení liturgické reformy velikonočních obřadů. Výsledkem bylo totiž rozhodnutí papeže, tehdy Pia 12. o změně doby, kdy se velikonoční obřady konají. Nejvíce byla zasažena ta vzpomínka na Ježíšovo vzkříšení, tedy na Bílou sobotu, kdy tedy tato bohoslužba se nekonala už v dopoledne, jak tedy bylo zvykem v těch předchozích letech a staletích, ale konala se už v podstatě v noci nebo lépe řečeno, konala se až v noci, tedy v podstatě skoro už vlastně na Prahu nedělního svátku, tedy toho největšího křesťanského svátku, tedy velikonoční neděle, kdy se tedy připomíná vzkříšení Ježíše Krista. Tato Liturgie je velice propracovaná a také vlastně asi nej, nejvíce tedy, řekl bych, bohatá, nejvíce tedy také symbolická. A právě v těch 50. letech se mění ten její charakter právě na tu noční liturgii. Bílé soboty. To ovšem trošku zkomplikovalo život věřících, duchovních v komunistickém Československu, Protože, jak se ukázalo, tak v podstatě s tím, že tedy ty velikonoční obřady byly v noci, tak poměrně poklesla návštěvnost těchto obřadů. A proto tedy duchovní žádali o to, aby se mohla liturgie Bílé soboty konat, alespoň tedy večer, tedy ne úplně v noci, ale tedy alespoň večer po šesté hodině. Dá se vůbec říct, že i ty velikonoční obřady patřily k nejvíce monitorovaným obřadům, které zkoumali pracovníci jak státních úřadů, tak samozřejmě státní bezpečnosti. Ty zprávy se soustředily na charakter bohoslužeb, byly monitorovány nejenom počty věřících, ale také například počty ministrantů a dokonce i míra slavnostnosti těchto bohoslužeb. V omezené míře se to, že v některých kostelích pořádali koncerty s velikonoční tématikou, ale i tyto akce měly potřebu státní úřady omezovat. Zavedenou tradicí v řadě míst byly také tzv. průvody na vzkříšení, kdy většinou šel zbor zpěváků, pak ministranti a za nimi nesli vážení občané Baldachín nad knězem s monstrancí tzv. nebesa. Komunistická moc však chtěla soustředit všechny náboženské rituály jenom do prostor kostela, jenom tedy do chrámových zdí. Takže i tyto průvody byly postupně během 50. let zakazovány a udržely se opravdu v těch nejvíce náboženských oblastech Moravy. Dá se říct, že i v tom duchu socialistické výstavby se vyjadřovaly i ty katolická média, Například režimem podporované katolické noviny, například na Velikonoce v roce 1958 napsali, jaké krásné jsou v každém ohledu velikonoce. Každý má možnost být v pracovním procesu zamzdu, která odpovídá pracovnímu výkonu. Takže vlastně i ta socialistická retorika se promítala i do toho způsobu informování o velikonočních svácích. Státní úřady současně doporučovaly snižovat příspěvky na chod kostelů, aby bohoslužby byly co nejprostší a nelákali tak příliš návštěvníky. Navíc během velikonočních svátků byly často čteny v kostelích Pastýřské listy biskupů, pokud tedy ti biskupové vůbec fungovali a nebyly tedy internováni, podporující mírové úsilí. Ty Pastýřské listy pak vyzývali věřící k tomu, aby se za mír modlili, o mír usilovali a pro jeho upevnění a udržení také pracovali. Takže zase ta socialistická retorika byla slyšet i během velikonoční bohoslužeb. Co se týká té obecné reflexe Velikonoc, tak ta se poněkud změnila v 60. letech, kdy jich byly patrné určité snahy o uvolnění toho tuhého poststalinistického režimu. Projevalo se to například zvýšeným turistickým ruchem právě o Velikonocích, kdy k nám hodně přijížděli návštěvníci ze západu. Tehdejší uvolnění v intelektuálních diskuzích a i v kulturní sféře se však nijak neodrazilo do církevní politiky komunistického státu, která zůstávala stejně rigidní jako na počátku 50. let. Změnu přineslo pouze jmenování biskupa Františka Tomáška a poštolským administrátorem Pražské arcidiecéze po nuceném odchodu arcibiskupa Josefa Berana do exilu v Římě v roce 1965. Tomášku v příchod totiž velmi výrazně zaktivizoval duchovní činnost, což se projevilo i na zvýšení návštěvnosti velikonočních bohoslužeb. O tři roky později, v roce 1968, se už zase mohli slavit Velikonoce i v socialistickém Československu ve svobodnější atmosféře, ale například, tady bych zase uvedl příklad z toho dobového tisku, například ve Vrchlabí dostali napomenutí žáci, kteří hráli na velikonočních obřadech v kostele. Takže to uvolnění, které přinesl Dubček a Pražské jaro, tak se samozřejmě taky neprojevilo Úplně všude. Každopádně ale došlo k oslabení státního dozoru nad církvemi a hlavně tedy v této době se začaly projevovat také účinky druhého vatikánského koncilu, velice tedy obrodného reformního koncilu, který dá se říct, otevřel dveře a okna církve do kořán vůči okolnímu světu. A to změnilo například i charakter těch velikonočních bohoslužeb. Protože na některých místech, konkrétně třeba v Praze nebo ve středních Čechách, se začaly konat takzvané kytarové mše. To znamená, že to byly mše, které, nedoprav... které nedoprovázely, jak bylo zvykem varhany, ale tedy třeba i hudební skupiny s kytarami. A tím se podařilo taky vlastně dosáhnout toho, že na některých místech se výrazně zvedla návštěvnost kostelů ze strany mladých lidí a zejména dětí. A to samozřejmě komunistickému režimu velice vadilo, protože právě tato skupina obyvatelstva, tedy mladí lidé, byli tím vlastně nejdůležitějším subjektem, na které se soustředovala ideologická propaganda. Ten modernější způsob velikonočních bohoslužeb nebyl typický jenom pro katolickou církev, ale i například pro další křesťanské církve. Například klub mladých církve Československé v chrámu svatého Mikuláše na staroměstském náměstí provedl ještě o velikonocích roku 1970 jazzové pašie. Během níž hrála skupina Framus a zpíval Michal Prokop. Ovšem nástup Husákova vedení v roce 1969 a tedy tzv. normalizace znamenal postupnou destrukci ideí Pražského jara a postupnou likvidaci všech výdobytků reformního socialismu Dubčekovské éry. V 70. letech se navíc ještě zintenzivnil ateizační program komunistické strany. Jejich představitelé usilovali o to, aby se ve společnosti vymítili zcela pozůstatky náboženského pohledu na svět. Navíc normalizační politická garnitura zvolila program uspokojení konzumních potřeb a vyžadovala, samozřejmě za to, rezignaci na občanskou angažovanost, tedy ten tzv. salámový. Socialismus, což samozřejmě velmi přispělo, tato atmosféra toho povyšování konzumních hodnot nad ty všeobecné, samozřejmě přispívala k tomu, že ten ateizační program měl velmi výrazné úspěchy, zase samozřejmě zejména v Čechách, ale postupně vlastně se ten ateizační program šířil i do dalších částí republiky. Co se týká z toho církevního pohledu v počátku 70. let, tak tam bych chtěl připomenout jednu osobnost, která možná není úplně známá v tom širším ohledu, ale je tedy každopádně velice zajímavá, má tedy i zajímavý životní osud, a to je litoměřický biskup Štěpán Trochta. Ten byl v podstatě tou hlavní církevní autoritou v době 70. let na jich počátku. A ten se tedy velmi ostře vymezil proti normalizační politice už tedy na jejím začátku v roce 72, kdy tedy v pastýřském velikonočním listu e, vynil komunisty z toho, že ze země dělají kulturní poušť. Je tedy zajímavé, že i důležité momenty e, závěru e, jeho života byly spojeny s Velikonocemi. Totiž před květnou nedělí v roce 1973 byl převzít svůj kardinálský kostel v Římě, protože byl v tomto roce jmenován kardinálem. A před květnou nedělí v roce 1974 zemřel ve své rezidenci poté, co se musel podrobit vyčerpávajícímu výslechu krajského církevního tajemníka. Co se pak týká tématu, které se nejvíce objevovalo? Ve velikonočním spravodajství komunistických médií byly velikonoční mírové pochody v západních zemích. Ty se totiž konaly už od 50. let, byly pořádány především levicovými organizacemi a dá se říct, že skutečně tohle byla ta nejdůležitější zpráva, která se vždy objevila na titulních listech komunistického tisku den po velikonocích. Pro komunisty totiž byla velice vítanou ideologickou municí. Mohli totiž ukázat, že i na západě je dost pokrokových lidí, kteří stejně jako Sovětský svaz a jeho satelity bojují za mír. Tyto záležitosti byly silně připomínány například v době 80. let, kdy se velice vyostřil ten souboj, zatím tedy. Pořád tedy studené války mezi východem a západem. Naštěstí bych ještě v tomto směru dodal. Ale právě ta atmosféra byla velice vyhrocená v roce 1983. Totiž byly například rozmístěny i jako odvetný krok na rozmístění amerických raket v západní Evropě. Byly rozmístěny i v sovětských satelitech. U nás i v NDR také rakety, pravděpodobně s jadernými, hranic, s jadernými hlavicemi. Takže ta atmosféra byla skutečně velice vyostřená tohoto ideového souboje východu a západu. A v roce 1983 se například konalo i Velké mírové schromáždění v Praze. O kterém referovali jak komunistická média, tak ale i třeba i ta média církevní. A dá se říct, že ale právě i třeba z výzkumu, které jsem teď prováděl v archívech bezpečnostních složek, tak vyplývá, že v podstatě ta mírová politika samozřejmě byla velmi limitující i sovětských satelitů, protože ze zpráv státní bezpečnosti, která velmi bedlivě připravovala i to setkání v roce 1983 v Praze, vyplývá, že všichni, kteří neměli ten správný názor, který tedy podporoval mírovou politiku Sovětského svazu, kteří byli například nějak konzervativně orientovaní, tak v podstatě i během tohoto mírového schromáždění, byť tedy přijeli ze západu, byli v podstatě marginalizováni. Dá se říct, že přístup komunistických úřadů i médií se v zásadě neměnil ani na konci 80. let, kdy o největších křesťanských svácích informovali stejně šablonovitě jako po celou dobu komunistického režimu. Nebyla samozřejmě možnost sledovat v televizi bohoslužby k velikonocům, nepřenášelo se pochopitelně ani tradiční papežovo poselství Urbi et Orbi, které se o velikonoční neděli poprvé v Československu vysílalo teprve před 30 lety. Ovšem, v těch 80. letech se přece jenom ta situace začala měnit, sice samozřejmě ne v těch nejvyšších patrech politické moci, ale začala se měnit a ten pohyb nastal hlavně v některých částech společnosti. A ku podivu, byli to právě zase mladí lidé, kteří v daleko větší míře participovali na náboženských obřadech právě v době Velikonoc. Proto také věnovali i bezpečnostní složky sledování vlivu církve na mládež velmi významnou pozornost. Například bych tady citoval z dopisu Aloize Lorence, toho známého velitele státní bezpečnosti, vlastně posledního před rokem 89, který se vyjadřoval k plánům práce zprávy kontrarozvědky proti vnitřnímu nepříteli, tedy eufemisticky řečeno proti tomu domácímu dizentu. A v roce 1986 speciálně zdůraznil jako jeden z nejdůležitějších úkolů ochranu studující mládeže před pronikáním náboženské ideologie. Tady bych ještě zmínil na závěr alespoň některé momenty, které jsou spojeny s další výraznou duchovní autoritou a to je tedy s kardinálem Tomáškem, který po smrti kardinála Štěpána Trochty v roce 74 se stal tou autoritou, která nejvíce ovlivňovala církevní život v Československu. Zmínil bych tady dva momenty, které jsou spojeny s velikonocemi a které se dají nazvat jako určitý obrat v politice církve ve vztahu k režimu a také asi i změnu mentality v těch církevních kruzích. Tím prvním je tedy velká pouť, která se konala na Velehradě v Dubnu 1985, jenom pár dní po Velikonocích, kde se tedy v Bazilice na Velehradě schromáždilo, i když byl všední den, kolem 10 tisíc Lidí, což byl samozřejmě signál určitého probuzení náboženského života, který pak mimochodem tedy vyvrcholil ve stejném roce, tedy v roce 85, i velkou symbolicky tedy vnímanou důležitou tedy poutí na Velehradě, kde se ozvala ona umlčená církev velmi hlasitě, proti způsobům, jak komunistický režim nakládal s církvemi. A pak právě potom v Velehradě dochází k rozvoji celé řady pastoračních aktivit, celé řady duchovních aktivit, například k iniciativě desetiletí duchovní obnovy, která byla vyhlášena v roce 1987, která cílila velmi intenzivně na prohloubení duchovního života. A na Velikonoce v roce 1980 Publikoval kardinál Tomášek velice odvážné poselství, které tedy bylo adresováno všem věřícím a duchovním. Bylo to tedy poselství na Velikonoce roku 1988, kde tedy využil právě myšlenky i desetiletí duchovní obnovy a mimo jiné v tomto poselství zdůraznil, že se církev, ale samozřejmě i celá společnost, chce učit novému způsobu života, opřenému o trvalé hodnoty, na níž by bylo možné budovat civilizaci lásky, úcty k životu, zejména k hodnotě a právům lidské osoby, nikoli v civilizaci smrti, násilí, konzumu a bezohledné manipulace s přírodou a lidmi. Což byl tedy citát z tohoto poselství kardinála Tomáška na Velikonoce v roce 1988. Řekl bych, že právě ta tématika naděje, která přichází po těžkých chvílích, je v podstatě to hlavní poselství Velikonoc. Platilo to jak tedy v době komunistického režimu, který tedy omezoval možnost prožívání náboženského života, ale platí to i v současné těžké době. Kdy bychom si měli také připomínat, že po těžkých chvílích vždycky přichází ta možnost naděje, ta možnost nového života. Děkuji vám za pozornost.